Včera vítám vás na tiskové konferenci po zápase Dukla Jihlava SK Kadaň. Poprosím nejprve oba trenéry, aby zhodnotili utkání, trenér Rosol, Petr Rosol. Tak určitě mi se to utkání bude hodnotit dobře, protože jsme tady získali 3 body a předvedli jsme solidní výkon, takový sepnutý, kolektivní, protože jsme přijeli jenom ve 3 lineách a s jedním golmanem, což to se moc často nestává, ale opravdu kluci tam padali po hubách a dokázali jsme dát 2 góly a žádný dostali, že jsme vyhráli a já jsem hodně spokojený. Trenér domácí Viktor Kličík. No co k tomu říct? Jak tady říká trenér soupeře, přijeli ve 3 lineách, tuším 6 juniorů s jedním golmanem a vyhráli tady, no, tak prostě za mě zase 5 kroků zpátky na té cestě, kterou jsme se nějakým způsobem vydali. A hrozně mi to mrzí, protože jsme si začali nějak v těch zápasech získávat zase zpátky trošku důvěru vlastně fanoušků a tímhle jedním zápasem jsme se ztratili a je to pro nás zase další ponaučení, že bez prostě maximálního nasazení nemůžeme porazit nikoho. My jsme ho prostě neměli v té první třetině, i když jsme na toho hráče upozorňovali, zvláště na to, že prostě jestli přijede někdo ve třech lineách a s jedním golmanem, takže nemají co ztratit, že budou bojovat a jenom náš přístup je může nějakým způsobem dostat do hry a to se nám bohužel přesně potvrdilo. Jejich golman vyrostl do neuvěřitelných rozměrů. Byla plná brána, my už jsme nedokázali ten gól dát z ničeho, ale já si myslím, že to je prostě trest za ten přístup v první třetině. Děkuji. Jo, díky. Tak, ale prosím. Jo.